kolik ti je let? Jo. To není dobrý nápad tohle. Jo, to je 60, no to byste neřekli. Zuby jsou moje. Jo, a tady ještě vám ukážu, vážení televizní diváci, tady má vnoučka a všem říká, že to je syn. Proč jsi přines toho motýlka na sebe? Hele, no protože jsem v dobrý společnosti, tak je třeba se patřičně oblíct, že jo? A jak říká Karel Gott, nejradši bych to řekl písní. Hele, já ti ukážu. Jdem na to. Nás našet. A nevěřil jsem na tu sladkou vůni. Svět otočil se kolem osy jednou. Tak tohle jsem s tím nepočítal. Ty jsi nejkrásnější tečka. Kdo? To v poušti zmizel, kudy šel a kam, jaký to měl svízel, že byl v poušti sám. Lásku je třeba začínat stále znovu. Když je to trápení, začít se mračit a nemilovat, to není žádné řešení. Neváhej začít znova, nenechte se radit. Nedá